Nastane malá změna v programu. Já poprosím další kolegyně z genderového informačního centra NORA, Janu Válkovou, aby si připravila prezentaci výzkumu s názvem Ze školy na trh práce – individuální strategie mladých Romů. Já vám krátce představím Janu, než si najde svoji prezentaci. Kromě genderového informačního centra NORA pracuje jako výzkumná pracovnice na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity. Doufám, že se to spustí. Působí v Institutu pro veřejnou politiku a sociální práci. Výzkumně se zabývá především tématy genderu v kontextu veřejných politik, harmonizací pracovního a soukromého života, otázkami nezaměstnanosti a sociálního vyloučení. V současné době s genderovým informačním centrem NORA spolupracuje na realizaci jiného projektu, a to projektu, který se zaměřuje na nerovné odměňování žen a mužů v České republice. Tak Jana, prosím. Dobrý den. Tak já bych tady ráda krátce představila výstupy výzkumu, který jsme realizovali na pracovišti Institutu pro veřejnou politiku a sociální práci Masarykovy univerzity. Samozřejmě pro mě není tak úplně jednoduché teď vystupovat po takovém krásném vystoupení hudebního tělesa tady. Takže to moje vystoupení bude poněkud více informativní a jde mi o to jenom předat tady nějaké základní zjištění, které jsme v tom výzkumu získali. Celý ten projekt, který jsme realizovali, byl podpořený ze 7. rámce pro vědu a výzkum a naším cílem bylo jednak zmapovat sociální nerovnosti, kterým čelí mladí lidé v evropských městech. Do toho projektu se zapojilo 10 zemí, 10 měst, takže jsme neskoumali jenom situaci lidí romské národnosti, to byl případ pro Českou republiku, ale v jiných zemích se to samozřejmě týkalo jiných cílových skupin. Potom naším úkolem bylo revidovat přístupy k těmto mladým lidem. Vlastně šlo o to zmapovat politiky, jak na národní, regionální, lokální úrovni, ale také přístupy neziskových organizací, abychom zmapovali vlastně to, čemu my říkáme sociální a ekonomická infrastruktura v těch vyloučených nebo vybraných lokalitách. A dalším naším cílem bylo potom rozkrýt, jestli mladí lidé mají nějaké inovativní strategie vlastně v tom období, kdy ukončují školu a vstupují na trh práce, v té životní fázi tranzice. A potom nám šlo o to zkusit pilotně přenést některé tady z těchto praktik, některé z těch projektů, zjistit, jestli mají větší, širší potenciál stát se sociálními inovacemi a změnit životní situace větší skupiny lidí než například těch jednotlivců a zjistit, do jaké míry jsou přenositelné mezi těmi zeměmi. Tak pracovali jsme s konceptem NEEDS, to bych jenom krátce podotkla. Většinou, když mluvíme o lidech, kteří čelí sociálnímu vyloučení, tak pochopitelně nějak anticipujeme, že jsou nezaměstnaní, ale my jsme v tom projektu pracovali s konceptem NEEDS, což jsou teda mladí lidé, kteří nejsou ve vzdělávání, not in education, nejsou zaměstnaní, not in employment, a nejsou v žádném výcviku ani rekvalifikaci, ani jiném programu aktivní politiky zaměstnanosti od úřadu práce, not in training, proto NEEDS. Takže potom jakoby to zahrnuje širší skupinu lidí, kteří ale se nám často neobjevují právě ve statistikách, protože prostě nejsou evidovaní na úřadu práce, zároveň už nechodí do školy. Je to jakoby skupina lidí, která se těžko mapuje a definuje. Třeba pro Českou republiku z té skupiny NEEDS, z těch lidí, kteří jsou vyloučení, ti nezaměstnaní tvoří více jak 50%, ale v západních zemích je ten podíl těch nezaměstnaných menší. Indikuje to trochu to, že mladí lidé mají tendenci se evidovat na úřadu práce minimálně proto, že to zajišťuje zdravotní pojištění a další tady ty systémové věci, třeba více než v jiných zemích Evropské unie. Mezi ty rizikové faktory, které Evropská komise definovala jako nejzásadnější, je vlastně to znevýhodnění a potom neangažovanost těch mladých lidí, že oni rezignují prostě na řešení té životní situace. A tři hlavní takové aspekty jsou vzdělání, nízké vzdělání, etnicita nebo národnost a zdravotní postižení nebo podlomené zdraví. A to jsou vlastně ty věci, které nejvíc ovlivňují tranzici a vstup mladých lidí na trh práce.
My jsme si kladli spoustu otázek v tom výzkumu a získali jsme velmi široká robustní data, ale tady pro ten svůj příspěvek jsem si položila otázky 3 a šlo mi o to nějak tady prezentovat, jakými problémy a překážkami lidé trpí nebo které musí překonávat ve vzdělávání na trhu práce. Jaké jsou strategie těch mladých lidí v té tranzici a jakou roli hraje veřejná politika? Tak, jenom krátce jakoby zhrnu, jak jsme na to šli. Zvolili jsme kvalitativní přístup, dělali jsme polostrukturované rozhovory, které byly velmi rozsáhlé. Pak jsme také dělali nějaké ohniskové skupiny, skupinové rozhovory. Vybrali jsme v Brně 2 lokality. Tu jednu jsme pomenovali Cejl, ale jde o celou vlastně lokalitu od Cejlu až po Milady Horákové po Jugoslávskou. Takže vy to tady všichni asi většinou znáte. Takže víte, že teďka se nacházíme v té lokalitě, kterou my jsme pro ten náš výzkum pojmenovali Cejl. A potom ta druhá lokalita od Jugoslávské dál do Busovic. Udělali jsme to tak, protože jednak mezi těma lokalitama je rozdíl v tom, jak je tam charakter zástavby, tak je tam rozdílný podíl lidí romské národnosti, kteří v té lokalitě žijou, v těch dvou lokalitách, a také podle rozhovoru s experty, které jsme mimo jiné také realizovali, se ukazuje, že je odhadovaná jiná míra nezaměstnanosti pro ty dvě lokality, a to tady pro tuto je odhadovaná míra mezi lidmi, jak z neziskovek, tak z úřadu zhruba 80-90%, a když to v těch Husovicích zhruba 50%. Také jsme se opřeli právě ve výběru těch lokalit o studii Ivana Gabala a další studie, které vlastně definují lokality s vyšším podílem osob romské národnosti, kteří v těch lokalitách žijí. Pak samozřejmě v Brně víme, že je to například Staré Brno, ale nám šlo teda tady o ty dvě lokality. Zobrazila jsem to vlastně i na mapě. Ještě pro tu lokalitu Cejl je vlastně typická ta věc, že zároveň část leží v katastru městské části Brno-Střed a část městské části Brno-Sever, takže to vyžaduje sofistikovanější přístup k řešení problémů v té lokalitě. Tak, vybírali jsme mladé lidi, respektive já bych chtěla prezentovat výsledky té části šetření, kde jsme dělali rozhovory s mladými lidmi, byli ve věku 16 až 24. Důležité pro ten výběr pro nás byl věk, etnicita, respektive národnost, taky se omlouvám. Za to, že jsem nevhodně použila tady ten termín, a potom vlastně to, že žijou v tom vybraném sousedství. Dále jsme chtěli mít vyvážený vzorek z hlediska pohlaví, zhruba polovina dívek, polovina chlapců. Šlo nám to mapovat lidi průřezově, takže jsme se dívali na to, abychom neměli jenom nezaměstnané, nebo naopak jenom zaměstnané, abychom neměli zkreslené ty pohledy. Částečně jsme taky chtěli do vzorku dostat klienty sociálních služeb, protože nám šlo o to, jaké zkušenosti oni udělali v té období tranzice se službami, které se v lokalitě nabízí. Vybírali jsme ty klienty, tady vlastně byl dotaz na předřečníci, jak se ty rozhovory realizovaly, jak se ti lidé do výzkumu vybírali, tak my jsme spolupracovali s neziskovými organizacemi, abychom vůbec získali jakoby důvěru těch mladých lidí, aby oni měli ochotu s námi se bavit o jejich životní situaci. A pak jsme taky, když jsme se vlastně tady trošku seznámili s tím prostředím a ti mladí lidé s námi, jsme tady jako trávili hodně času, tak potom jsme využili vlastně i metodu sněhové koule, že ti lidé sami nám dávali potom kontakty na jiné lidi. A pak už se nám dařilo i náhodně takzvaně odchytávat na ulici, protože už jsme se tu pohybovali dlouho a už jsme byli takový trošku jako okoukaní. Tak velikost vzorku, dělali jsme 45 rozhovorů s těmito mladými lidmi a tři skupinové rozhovory, kde bylo zapojených 19 osob. Tady jenom jakoby přehled, jak vypadal ta vzorek, takže můžete vidět, že jsme se snažili mít ve vzorku lidi s různou ekonomickou aktivitou, jak ženy na mateřské, rodičovské, tak ale ještě pořád žáky základní škol, studenty střední škol, na učňácích a tak dále. Tak to je jenom pro přehled. A teď ta zjištění, jaké problémy a bariéry se ukazují pro ty mladé lidi ve vzdělávání, většina z nich. Ještě bych ráda teda zareagovala to, že tady tyto zjištění jsou opravdu viděny očima těch mladých lidí. Spousta z těch věcí je takových nějak jako obecně známých, ale jednak je třeba nemůžeme statisticky doložit, protože k tomu nejsou kvantitativní data. A jednak tady toto je opravdu pohled perspektivou, perspektiva těch mladých lidí, jak oni zažívají tu situaci.
a jejich očima je viděn ten problém vzdělávání především v tom, že nízká kvalita vzdělávání, jak na základních školách, tak potom na učňácích a středních školách, kde oni chodí, ti lidi z toho našeho vzorku, protože oni nějak jako anticipují, že prostě s výučním listem z té dané školy, a teď jako nechci jmenovat, prostě mají velmi nízkou šanci na to, aby získali zaměstnání. Takže komentují jednak tu kvalitu, ale taky to, že chybí prostě asistenti pedagogů, hlavně teda na základních školách. A potom také to, že se toleruje záškoláctví, a to jak na základních, tak na středních školách. A oni to sami jako kritizují, i třeba když popisují kontext rodiny, že třeba jejich sourozenci jako nechodí do školy a vlastně ta škola jako v tom nějak jako nekoná. A potom taky to, že obecně na těch školách, kam oni chodí, nejsou úplně dobré ty studijní výsledky. Samozřejmě se vyjadřovali k segregaci. A my tady u nás nemáme tak úplně jako segregované celé školy, určitě ne v těch lokalitách, ale třídy. A zase z těch expertních rozhovorů, jak z ředitelí škol, tak z odborníky, jsme prostě zjistili, že je taková praxe do těch tříd zařazovat 30%, maximálně 30% romských dětí, aby to nespůsobilo ten efekt white fly, že ti rodiče bílých dětí z těch škol potom budou přemisťovat na jiné školy mimo lokalitu, takže to je prostě dobrá praxe, kterou jsem chtěla zmínit. A někdy také se ukazovalo, že je preference těch samotných dětí chodit do školy nebo do třídy, kde je více romských dětí, protože je na ně menší tlak a oni jsou méně stresované prostě vůbec z toho procesu vzdělávání. A abych nemluvila jenom o těch negativních aspektech, většina těch našich komunikačních partnerů ve výzkumu vlastně sdělila, že je velmi podstatná role učitelů a ředitelů na těch školách a v těchto vybraných lokalitách při procesu výběru středních škol, při procesu podávání přihlášek, že prostě oni v té životní situaci vlastně vůbec neví, co si mají vybrat. Pochopitelně jim 14-15 let, takže jejich orientace prostě na nějakou profesi pro ně není úplně jednoduchá a zároveň taky v té rodině často není úplně jednoduché najít v tomto nějaké vodítko. A všichni, kteří teda už byli na té střední škole, tak velmi pozitivně hodnotili přístup učitelů a ředitelů, kteří jim prostě pomohli tady toto zvládnout a vybrat si pro ně relativně vhodnou školu. U středoškoláků se často ukazovalo, že se jim třeba nepodaří na té škole zůstat. Ty nejčastější důvody jsou, protože se vybrali náročný studijní obor, nebo že si vybrali obor, který prostě pak zjistili, že je nezajímá, to asi prostě je přirozené a nechtějí se to jenom prostě u romských mladých lidí. No ale potom také se ukazovala nízká motivace školu dokončit. Já tady na těch slidech jsem chtěla jenom citace mi nějak doložit to, ta zjištění, která tady prezentuju, takže nebudu to číst, asi máte možnost si to prostě nějak projít. Je to prostě o tom, že většina nemá nějakou víru, tak si řekne, na co tam budu chodit. Tak. Často jsme se taky setkávali s případy diskriminace, to jsou možná nějaké podněty, ale pochopitelně naši informanti dostali slib anonymity, takže my tyto případy nemůžeme vynášet na světlo, ale jsou to jenom takové jakoby, ukázky, s čím se potýkají mladí lidé v Brně. Často je to teda diskriminace ze strany spolužáků nebo i ostatních studentů v rámci školy, dokonce i jako fyzické útoky a podobně. Nám popisovali mladí lidé, mladé dívky v tom našem výzkumu. Potom ze strany učitelů, kteří prostě tu diskriminaci tolerují, vůbec se k tomu nevymezují, nevyjadřují a nesnaží se to řešit. A vlastně těm lidem říkají, to si vyřešte mimo třídu, mimo školu, to je prostě váš problém. Ale také jsme tam měli případ, kdy došlo k diskriminaci ze strany ředitele školy, kdy prostě ta naše informantka byla dlouhodobě nemocná a přestože měla potvrzení od lékaře a snad i z nemocnice a omluvenku od rodičů, tak prostě došlo k tomu, že byla z té školy vyloučena. A zase tady prostě jenom jeden z mnoha jako citací, s čím my se setkáváme. Prostě, že ti studenti odcházejí ze školy často prostě proto, že dochází k diskriminaci.
Tak, co se týče bariér vstupu na trh práce, už jsem o tom mluvila, odhady v jedné zaměstnanosti tady v těch lokalitách jsou velmi vysoké a ty hlavní důvody, které identifikovali mladí Romové, jsou jednak nízké vzdělání, což je jaksi na sladě, a potom diskriminace, že tady můžete vidět, protože oni má třeba dodělanou střední vysokou školu, ale když se bude zeptat na práci, tak většinou už jenom kvůli kůži je neberou. Takže takových výpovědí jsme měli teda v tom našem výzkumném šetření relativně hodně. A pak tady další citace, tak zkušte jim tak jakoby projít. Významná bariéra vstupu do deklarované práce, to znamená do práce na pracovní smlouvu, je právě jakoby současná závislost na sociálních dávkách nebo předloženost v rámci rodiny, což znamená, že potom na ty příjmy, které jsou deklarované a nejsou všude ekonomice, jsou například exekuce ze mzdy nebo se o to snižují sociální dávky, což prostě tady popisuje ten náš informant, že vlastně stejně by mu to strhli jako z těch sociálních dávek, to, co on vydělá, takže ještě by mu to strhli, vlastně vyšel by na tom pořád stejně. Takže to je vlastně jakoby taky aspekt snížené motivace vstupu na trh práce. Ty, co se týče uplatnění, to asi nebudou úplně takové novinky pro vás. Lidé tady v této lokalitě se většinou uplatňují v rámci sekundárního trhu práce, který právě jakoby je typický tím, že pracovní smlouvy mají menší kvalitu, ty pracovní místa mají menší kvalitu a jsou nízkoplacené. Taky samozřejmě se objevuje demotivace v rodinách, kde je vůbec dlouhodobá nezaměstnanost v rámci celé té rodiny, takže potom, když mají třeba ti lidé nabídku z úřadu práce do rekvalifikace, nebo nejenom z úřadu práce, ale i z neziskových organizací nějak se dovzdělat, tak prostě se ukazuje, ne, nevrátila bych se do školy, protože je brachy učení a přes tu práci nemá. Takže prostě tady tímto způsobem tak, také lidé přemýšlí. Co se týče individuálních strategií, asi nebude úplně takovým překvapením, že nejvíce prostě volí způsob hledání práce přes rodinu a svoje širší sociální sítě, a teď nemám na mysli Facebook ani Instagram, ale prostě širší rodinu a známé a tak dále. To je úplně nejčastější, že spolíhají na to, že pokud teda jako budou hledat práci, tak to bude přes známé. A druhá nejčastější strategie je teda využívání internetu, a to většinou teda v kombinaci s jinými službami, které poskytují neziskové organizace, takže to není jenom ten přístup k internetu, ale je to potom i další poradenství, které se s tím pojí, třeba pomoc při psaní životopisu a tak dále, nácviky přijímacích pohovorů a podobně. Často, a to bylo zajímavé, hodně mladých lidí vlastně zkouší osobní kontakt, že prostě tím, že nemůžou dlouho najít práci, tak obchází provozovny, firmy, prostě chodí s životopisy, ptají se na práci. Toto je strategie, která je asi jako jak fyzicky, tak emočně velmi náročná. Prostě obcházet opravdu jakoby možné případné zaměstnavatele, a většinou teda se setkávají bohužel se zamítavým nebo s odmítavým stanoviskem. A pak taky část mladých lidí má zkušenost práce přes pracovní agentury, které ale často reprodukují diskriminaci taky, takže například úklidové práci je čím dál tím složitější pro Romy najít práci, protože ty firmy prostě řeknou, my nechceme, aby tady uklízeli Romové, bojíme se, že prostě něco. Takže toto jsme taky teda v těch výpovědích mladých lidí zaznamenali. Co se týče role veřejných politik ve fázi tranzice, tak úřadu práce se prostě perspektiv viděno očima mladých lidí nedaří pomoct jim v hledání zaměstnání, jednak protože oni sami vnímají tu přetíženost na úřadech práce. Samozřejmě prostě to jsou efekty zkrácení počtu pracovníků na úřadech práce za ministra Drábka. Takže oni sami jakoby jsou schopni rozumět těm pracovníkům, kteří s nima tam vyjednávají, že když mají na každého 10 minut, tak holdingu nemůžou efektivně pomoct. Takže je tam na jejich straně jako určitá míra porozumění, ale prostě vlastně to jakoby ústuje v to, že úřad práce pro ně není aktér, není prostě pro ně partner, který by mohl efektivně pomáhat. Takže často se teda setkáváme s tím, že jsou to ty neziskové organizace, které suplují jejich roli, často nabízí i úplně duplicitní aktivity, protože tady máme aktivní politiku zaměstnanosti, která má nějaké programy, které se prostě ale k těm romským nezaměstnaným nedostanou. Takže potom jsou to ty neziskové organizace, které si píšou projekty do SF a jiných grantových schémat, aby získali peníze na duplicitní aktivity úřadu práce, protože ten úřad práce je k těm romským nezaměstnaným neumí dostat. Tak,
A pak tady mám jenom jakoby zhrnutí, ale vlastně to tak nějak zaznělo, tak já bych dala spíš prostor pro dotazy, než abych zhrnovala. Jinak tady jsou na mě kontakty, jak teda zaznělo, tak spolupracuji jak s Genderovým informačním centrem DORA, tak tady tento výzkum byl právě realizovaný pod hlavičkou Masarykovy univerzity. Prostor pro otázky pro Janu Válkovou, na Janu Válkovou, k jejímu výzkumu. Nějaké poznámky, připomínky? Jenom krátký dotaz, jestli si to budeme moct někde přečíst, jestli to bude publikováno v něčem? No, my máme, jakoby, je to tříletý projekt, tak už se blížíme ke konci, spousta těch výzkumných zpráv, které jsou teda v angličtině, protože to byl mezinárodní projekt, tak visí na stránkách toho našeho projektu, což je cityspice.eu. A můžu jakoby potom vám na to poslat odkaz, ale zároveň teďka jsme právě v fázi, kdy se chystáme vypracovat i výstupy v českém jazyce a publikovat je v českém jazyce, aby byly dostupné právě pro prostě aktéry tady v lokalitě, ale zatím jsme byli vázáni těmi povinnostmi reportovat komparativní studie, takže na české výstupy se chystáme. Já to nepotřebuji, já bych se. A je z těch 10 dalších měst nebo 9 dalších měst něco tedy přenositelné i pro Českou republiku? Děkuji za dotaz. My jsme teda přenesli jednu praktiku z Barcelony. Je to nahrávací studio, které prostě v Barceloně fungovalo ve vyloučené lokalitě, kde se začali mladí lidé spontánně, prostě, kteří mají zájem o hudbu, setkávat a začali rapovat na téma jak lidskoprávní, tak na téma diskriminace a vlastně na téma té jejich právě každodennosti, to, co oni zažívají, s čím se setkávají. A vlastně vytvořili takové jakoby hudební studio, které se jim podařilo etablovat, takže nahrávají prostě hudbu, někteří z nich jsou dokonce velmi známí. Tak to byla, my jsme vytvořili v rámci toho projektu teda výběr zhruba 30 takových jakoby inovativních praktik, které lidé napříč těmi městy prostě zavádí, implementují, jak prostě si pomáhají v tom, aby se lépe zapojili do života společnosti. A my jsme teda pro Brno vybrali tady tuto, protože jako byl tam ten aspekt toho, že obecně lidé romské národnosti mají rádi hudbu, taky jsme to viděli, že se jim to prostě daří a mysleli jsme si, že to bude prostě ty mladé lidi zajímat. Takže potom ve spolupráci s IQ Roma Service jsme začali pracovat na tom, že by se tady otevřelo nahrávací studio. Podařilo se nám to uvést nějakým způsobem v život. My teda jako Masarykova univerzita na tom máme ve finále jenom relativně malý podíl, protože část jsme mohli z toho našeho grantového schématu poskytnout jim, aby mohli to studio otevřít, ale protože se ukázalo, že to je podstatně jako nákladnější aktivita, tak oni samozřejmě sami zhání peníze tady na ten projekt. Podařilo se sehnat prostory na Milady Horákové, je to bývalá herna, takže o to víc je to symbolické, že prostě něco, co živí sociální patologii, se přemění v něco, co prostě bude těm mladým lidem sloužit v jejich nějaké aktivizaci. A je to, myslím, Milady Horákové 22, teď si úplně nejsem jistá. A aktuálně tam dochází k přestavbě toho prostoru a doufáme, že v řádu měsíců to studio bude otevřené a bude tam prostě možnost mít úplně kdokoliv, nejenom lidé romské národnosti a nejenom lidé z Brna, přijít a prostě něco začít vymýšlet, nahrávat a tak. Takže to je jenom jedna z těch 30 prostě přenesených praktik. Ještě tady vlastně byl komentář vzadu, tak já nechám tady mikrofon a potom vy, paní Franke. Já bych se chtěla zeptat, kterých jiných etnik v té Evropě se týkalo jakoby problematika toho, že se nezačlenují? Jestli to byly ve Francii také Romové, nebo jestli to byly spíš Arabové, nebo které etnické skupiny mladých v té Evropě vlastně měly podobný problém? Taky děkuji za otázku. No to je jako docela zajímavé. My jsme například
Bulharsku byly vybrány dvě vyloučené lokality, které jsou taky obývány Romy, takže jenom v Brně a v Sofii vlastně jsme měli teda tu cílovou skupinu romskou. Například v Krakově byly vybrané vyloučené lokality, kde prostě nežijou jiné lidé jiné národnosti nebo jiného etnika. Ale jedná se prostě o mladé bílé Poláky, kteří jsou prostě vyloučení, trpí velkou mírou nezaměstnanosti, mají prostě problém se uplatnit. Takže tam byla ta lokalita vybraná tímto způsobem. Potom samozřejmě ve městech, jako teď tak nějak jakoby přemýšlím, v Birminghamu a ve Švédsku v Malmé, tak tam je to velmi diverzní, Hamburg taky. Prostě široká škála lidí s různým s různou národností a různou etnickou příslušností, tak to bych jako, kdybych chtěla nějak sumarizovat, tak bych asi nebyla úplně jako vyčerpávající. A v Itálii, v Benátkách, vlastně největší podíl těch lidí žijících v té lokalitě jsou bengalského původu nebo Pákistánci. V Barceloně taky většinou lidí prostě národnostního původu ze severní Afriky. Takže velmi různé, ale hlavně jakoby v těch opravdu velkých městech typu Barcelona nebo prostě Birmingham nemůžu říct, že by se jednalo prostě o lidi jedné národnosti, tam jde opravdu o prostě celou škálu. Takže to pojítko mezi nimi je jako kultura chudoby? Nebo co mají teda ty skupiny společné? No, vlastně částečně je to jakoby i kultura chudoby, ale především nám šlo o to, my jsme se dívali prostě na mladé lidi, kteří žijou v vyloučených lokalitách a trpí vysokou mírou nezaměstnanosti a dalšími prostě aspekty, takže ano, vlastně jakoby to pojítko je kultura chudoby. Nebo jakoby to jejich vyloučení. Je tady nejenom spousta dotazů, takže nejdřív Helena Franke. Dobrý den, já jsem z Otevřené společnosti, vy už jste mě přeběhla, já jsem měla stejný dotaz. Musím se zeptat, jaké země participovaly na tom výzkumu, jaké skupiny byly zkoumány, ale ta moje otázka ještě teda můžu doplnit, jestli jste teda našli nějaký společný jmenovatel pro všechny ty zkoumané skupiny a co naopak bylo jako typické pro naše české prostředí. No úplně pro všechny ty skupiny společný jmenovatel, tak to bychom opravdu šli na jako takzvaně nejmenšího společného jmenovatele a tam jsme definovali vlastně jakoby tři takové aspekty, že všichni ti lidé trpí tím, že jsou neglected, že se na ně zapomíná, že se prostě formulují opatření, které by vedla ke zlepšení životní situace. A potom tím pádem samozřejmě i nízká jejich míra zapojení do jakéhokoliv občanského života a míra využívání prostě i toho třeba, co ty instituce nabízí. A nízká důvěra. Nízká důvěra v instituce a prostě v ty programy například sociální politiky. Tak ale to jsem šla na úplně jako teda nejmenší společného jmenovatele, to by každý možná tak nějak vlastně si mohl domyslet, že takhle nějak to je. Ale potom jsme dělali většinou jakoby komparativní studie jenom několika vybraných měst, protože těch 10 měst porovnat ty životní situace těch lidí opravdu znamená, že dojdeme k nějakému velmi zobecňujícímu výstupu. A já jsem třeba porovnávala právě situaci tady v Brně a v té Sofii a když jste se ptala, jak třeba si to Brno nebo jakoby tady ty naše lokality stojí, tak třeba ve srovnání se Sofií asi můžeme říct, že tady je jako relativně dobrá sociální infrastruktura, která je ale tady teda povětšinou právě poskytovaná ze strany neziskových organizací. A v té Sofii například jakoby existují neziskové organizace, které poskytují programy pro mladé Romy, ale většina lidí v té lokalitě, kteří se zapojili do toho výzkumu, o žádných takových programech neví. Takže často tam právě dochází k tomu, že buď jsou ty programy neúměrné, nebo vlastně nefungují úplně dobře ani přes ty neziskové organizace. A úřad práce tam jakoby naprosto selhává. U nás je to spíš o tom, že ten úřad práce plní tu roli, že vlastně je eviduje, ale moc se nedaří dostávat ty lidi do zaměstnání. Když to tam je tak nízká důvěra jakoby v ty instituce, že ti lidé ani nemají tendenci prostě s tím úřadem práce vstupovat do nějakého vyjednávání. A oni naopak jim kladou velmi jako takzvaně prostě zvyšují ten práh,
ta byrokratická zátěž pro jejich evidenci je taková, že spousta lidí prostě není schopná to překonat a vydovat se vůbec na tom úřadu práce v té Sofii. Takže to jsou třeba jenom tak krátce prostě, když bych vybrala nějaké střípky, ale to by bylo asi na nějaký další, jako... Další otázka, Lucie Obrovská, kancelář veřejné ochránkyně práv. Dobrý den, já také zdravím. Já bych se chtěla zeptat, jestli by bylo možné popsat některé pozitivní výstupy nebo zkušenosti, které se týkaly segmentu vzdělávání. Chápu, že vzhledem k zaměření toho výzkumu asi jste se setkávali nebo vaši kolegové v zahraničí spíš s negativní zkušenostmi těch lidí, ale bylo by možné přenést jakoukoliv prostě praxi, zkušenost, která se týkala integrace těch národnostních, respektive etnických menšin ve vzdělávání. Děkuju. No, jako abych teďka zhrnula vlastně, jaké ty dobré praxe napříč těmi městy jsou, tak to zase asi není úplně realistické, ale třeba v těch inovativních praktikách, které jsme identifikovali jako zajímavé, tak prostě třeba v některých městech se používají právě jakoby přístupy podpory vzdělávání, jednak je to doučování, ale to třeba u nás funguje taky, nebo nějaké programy právě začleňování do vzdělávání. Zajímavá je třeba inovativní praxe z Rotterdamu, která ty lidi v období tranzice, když oni ukončí školu, anebo jestli školy prostě vyhodí, že nedělají referát nebo prostě nedokončí roční, tak najednou jsou jakoby v tom období, co s nima bude, jestli se budou vracet do školy, budou do rekvalifikace, jako jestli úplně efektivní lidi, kteří nemají dodělanou školu, rekvalifikovat, anebo jestli půjdou na těch práce, když naopak nemají dodělané to vzdělání, tak tam existuje takový program, jmenuje se to Sport Challenge a je to vlastně o tom, že ti mladí lidé musí v průběhu 6 měsíců, kdy oni se rozhodují, co dál bude, protože samozřejmě než doběhne školy, jestli se budou hlásit dál do školy nebo co s nimi bude, tak dochází tady do toho programu a jeho součástí je sportovní aktivita a mají tam prostě známé sportovce zapojené do té aktivity a nabízí jim tady toto a zároveň s tím jim nabízí různé typy programů. Ať už je to poradenství, které se pojí právě k tomu období tranzice, přesun na trh práce, nebo je to právě zlepšování jejich sociálních dovedností a tak dále. Prostě ten program je široký, ale jeden ten element je právě ten sport. A vlastně oni říkají, že to pomáhá těm mladým lidem jednak najít rytmus dne, protože tam třeba 2-3 hodiny sportují, takže nějaká únava, endorfiny a tak, když to budu jako úplně zjednodušovat, tak tady ten program tam běží dlouhodobě a je velmi úspěšný. Mají vysokou míru úspěšnosti jakoby v tom, že ti lidé se buď vrací do školy, anebo nacházejí zaměstnání. Tak to je jenom tak zase, když jsem vybrala jen jeden ten přístup. Další dotaz. Dobrý den, Jiří Daniel, Centrum sociálních služeb Brno. Já se chci zeptat, zda tenhle ten výzkum byl proveden na základě nějakého zadání, nebo to byla nějaká výzva, které jste se chytli. A kdo s těmi výstupy bude pracovat, zda ten výstup nebo to hodnocení nebo ty závěrečné zprávy budou pro jednotlivé vlády, jednotlivých států, v kterých se to dělali, nebo ministerstva školství, nebo MPSV, zmínila jste úřady práce, takže mám na mysli i třeba ministerstvo práce, sociální věci třeba u nás, a zda to někoho bude pro někoho závazné, nebo zda to bude jeden z výzkumů, který stál určitě nemalé peníze, protože to bylo 3 roky, že? Takže jestli bude jeden z výzkumů, který skončí zase někde ve šuplíku, a jenom ano, provedl se výzkum, je to super, Masaryčka na tím pracovala 3 roky, je to paráda, ale jako za to bude pro někoho, jakoby za to pro někoho bude přínosem a hlavně přínosem pro toho člověka, u kterých jste dělali ty různé výzkumy. Jo, děkuji za dotaz. Vlastně jsem jako docela ráda, protože tady tomu legitimitě té naší práce jako, a otázkám na legitimitu vlastně čelíme, takže proč se k tomu nevyjádřit. První dotaz byl teda, ten jsem nějak jakoby... grantové schéma, zadání. Byla výzva Evropské komise v rámci 7. rámcového programu pro vědu a výzkum na projekty, které se budou zabývat v zaměstnaností a vyloučením mladých lidí. Takže my jsme v rámci toho konzorcia 10 států, 13 partnerů a podali tady tento projekt, který měl ty cíle, jak jsem uváděla na začátku. A získali jsme mezi 38 projekty, byly vybrané 2 a ten náš byl jeden z nich, takže jsme získali na to tu podporu na 3letou práci. A teď, co se týče toho, jak ty výstupy toho výzkumu můžou být využité, a my jsme nechtěli jenom, aby samozřejmě prostě vyšla kniha, a tím to jako skončilo. Takže jeden ten aspekt vlastně v rámci toho celého projektu je adresovat tvůrce politik. Takže my jsme potom
jak jsme vybrali ty inovativní praxe, které se přenesly mezi těmi městy, tak jsme pracovali velmi systematicky na monitorování výstupu a evaluaci těch dopadů a přenesených praktik. A ty jsme zpracovali do případových studií, které jsme nabídli potom na workshopu v Bruselu, který jsme pořádali zástupcům Evropské komise a dalších různých organizací. Bylo docela s podívem, že se nám podařilo získat relativně velký počet zástupců Evropské komise, kteří na ten workshop přišli, protože to obecně není tak úplně jejich zvykem a nemají na to kapacitu, takže jsme tam měli asi prostě 5 nebo 6 zástupců ze strany Evropské komise a dalších sítí, které s tím výstupy výzkumu budou pracovat. My mimo to, že samozřejmě produkujeme akademické publikace, tak právě jedním z těch výstupů jsou doporučení pro tvůrce politik, ať už k evropské úrovni, tak na národní a na místní úroveň. Takže teďka jsme právě před koncem projektu a zpracováváme tyto výstupy, které nemohly být zpracované dřív, protože jsme čekali na výstupy toho výzkumného šetření. Takže to je jedna věc, že my samozřejmě máme tendenci a máme jako relativně dobrý drive na to mluvit s těmi tvůrci politik. A třeba tady na místní úrovni jakoby to děláme v Brně. A další věc je, že co je teda naprosto hmatatelné pro nás je to, že se tady otvírá to nahrávací studio. To prostě bez tohoto grantového schématu, bez toho projektu by se prostě nestalo, protože bychom jednak o tom ani nevěděli, třeba by to nikoho nenapadlo a nebyly by na to ty prostředky. Takže se tady otvírá to studio, už díky tomu jeden člověk právě našel práci, protože byl najatý fundraiser na to, aby hledal zdroje tedy na ten projekt a počítáme do budoucna, protože by to studio mělo být spojené i s nějakou kavárnou, že třeba tady tento projekt bude pomáhat vytvářet nová pracovní místa v lokalitě. Takže to je pro nás takový jako naprosto hmatatelný výstup, který máme teď hned k dispozici. A to, jak působíme na tvůrce politik, samozřejmě je vždycky s tím rizikem, že vás nebudou poslouchat, vnímáme to, ale prostě zase si myslíme, že nemá smysl na to rezignovat a nesnažit se. Nějaké další otázky? Velmi, opravdu velmi děkuji, že zazněly z oblasti vzdělávání i pozitivní zprávy. Jenom je potřeba zřizovatelům škol dávat i zpětnou vazbu. Občas nebo velmi často chybí. Děkuji.